brácha po první noci slaví první úspěch. Pochlup se, kolik má? Měří 88, váží 15 kg, zabrala z 13 metrů na jednu poličku olihně z příchutí prskve v Chobotnice. Záběr dneska, takže nás trošku probudil. Tak ho pro zase pustíme. Jelikož jsem měl další dobu záběr, tak se půjdu přesvědčit, jestli je vše v pořádku, převezu a trošku přikrmím. Nástraha nedotčená, tak to zkusíme položit znova a trošku přikrmíme. Pokládám to přes volnoběžku, který musí být plynulý, směřuju to směrem jakoby ke stojanu, aby se návazec rovnal, až to dopadne na dno, tak ještě návazec srovnám, aby bylo krásně rovný. Tak to máme. Trošku přikrmíme k montáži pár kuliček. Je to tam. Můžeme jet ke břehu. A je to tam? We'll be right back.
Takže moje oblíbená montáž se skládá z delšího návazce s boční závěskou na olovo a zhruba metr dlouhou ovinou šňůrou. Přičemž samotný návazec se skládá z háčku Osprey velikost 6, opatřený vlasovým rovnátkem ze smršťovací trubičky. A návazcový materiál je použit Quicksilver Gold. Je to stužená šňůrka. Po celé dýlce je zachovaná její povlak a od háčku je zhruba 2 cm stažená. Další můj návazec je kratší šňůrka Quicksilver, vzdorný háček velikosti 4 Fox 2XS, taky opatřený vlastním rovnátkem. Dílka samotného návazce je zhruba 30 cm. Moje montáž na panáčka se skládá z klasické šňůrky značky Sufix Ballastic 25 liber, háček Heavy Carb velikost 6 a z pevnostního obratlíku. Moje druhá montáž se skládá z jedné samostatné kuličky háčkem Heavy Carb velikost 6 a ze stužené šňůrky Korda Hybrid z pevnostního obratlíku rychlovým měněním a zajišťovací převlekovou gumičkou. Díky tuhosti této šňůrky využívám vlasové rovnátko pomocí stuženého materiálu. Jedenáct a půl kilo zabral na Gangstra s plovkou kyselá hruška v 12,5 metru. Další úspěch, druhá větší ryba, 92 cm, 14,80 kg. Tentokrát zabral na Gangster G2 dvě kuličky pod sebou. Zabral z hloubky asi 14,5 metru.